královská milosti, mistr Jan Hus. Ať vejde. Královská milosti, volal jsi mne? Huse, co to činíš? Až doposud jsem tě chránil. Vím, že jsi vždycky mluvil proti nepravostem ve prospěch českého lidu. Dal jsem ti za pravdu, když se na pražském vysokém učení Němci už příliš vyvyšovali a vzal jsem jim právo tří hlasů. To nám nikdy nezapomenou. Ale teď káráš i papeže. A nevíš, kdy přestat. Nemá dost na tom, že popuzuje lid ve svých kázáních. Činí tak i svými spisy, které nepíše latinsky pro vzdělané a učené, ale česky, aby je mohl číst obecný lid. A dokonce proto zjednodušil české písmo, aby se je i ti nejprostší snáze naučili. A své žáky posílá mezi ně, aby je učili číst. A to je špatné? Chci, aby se každý mohl sám poučit z písma, co je dobré a co je zlé. Chci, aby každý se naučil poznávat pravdu svým rozumem. To je největší kacířství. Ovšem, nápravu mohou provést jen urození a vzdělaní. Ne, lůza, ty jen zbytečně rozněcuješ bouři. Královská milosti, bouři rozněcuje kněžstvo svými nepravostmi, neřestmi a okrádáním věřících. Jaké je to počínání církve, když kněží kramaří z odpustky, prodávají svátosti, sami hýří. Tím oni rozněcují lid. A ty jen přiléváš olej do ohně. Nemohu mlčet před svým lidem a nemluvit pravdu. A chceš-li napravit zlořády církve, králi, učin to rázně, rychle, než bude pozdě. Vždyť proto ti dal Bůh meč, aby svůj lid a pravdu bránil. Víš dobře, že jsem dal české zemi i českému lidu své srdce. Ale příliš dlouho jsem vám povoloval, až mě Němci a papež připravili o císařskou korunu. Ono však mi hrozí. Doma se lidé bouří proti Římu, a v Římě o mě rozhlašují, že Čechy jsou kacířské království a já, že jsem králem kacířů. Na to čekají, aby se na nás mohli vrhnout. Proto ti, Huse, kladu na srdce. Zachovej míru ve svém kázání. Nebouři mi zbytečně lid. Umlčím. Bez milosti umlčím každého, kdo mi ho bude rozvracet. Jděte mi z očí, všichni! Nebude-li v Praze klid a pořádek, srazím vám hlavy! Ten blázen tu jediný má rozum. Pojď! Chci přijít na jiné myšlenky.